dalšího výkladu, milí jatci. U speciálního helovinského výkladu, co vás příští týden čeká, ale s nami. Tak jo, jdeme na to. Informace hned po jednoho z vás, která mi tam hned úplně vyjela. Ta zkouška, co se týče nějakých matematických rovnic a fakt něco je opravdu složitýho, týká se to matematiky, nemusíte se bát, dobře to dopadne, ta zkouška. Informace pro jednoho z vás. Celkově v tomto týdnu čekejte, že za svoje úsilí budete opravdu odměněni. Těžká práce, těžká dřina se vám opravdu tečkon ale vrací. Pozitivně sklízíte plody své práce. A na konci tohoto všeho se vám splní tajný přání. Opravdu máte to tady. Splní se vám vaše tajný přání. Vaše tajný přání, co pro vás znamená celý váš svět. Ve vašem základu. To se vám splní. Už bylo, kdo může už já se tam říkat, konečně bylo na čase. Konečně, ano, bylo na čase. A jak řekla jedna paní, největší temnota přichází před svítáním. Jenomže my, tedy vy, máte konečně tu temnotu za sebou. Ano, konečně bylo na čase. Už nemáte ten pocit, že stojíte na rozcestí. Že se nějakým neviditelný, že vámi lidi pomalu procházejí, jako kdybyste byli duchové sami, jako i myšky v koutě a nevýrazný, nezajímavý. Konečně přichází váš čas, abyste zářili, ukázali sami sobě a světu, jak moc zajímavý ve své podstatě jste, protože všichni jsme zajímaví něčím. A na to nezapomínejte. Vy si uvědomujete konečně sami sebe. Hodnotu sami sebe. Dáváte věci bez tešítek, bez nějakých póz. Vy už nemáte potřebu dělat pózy. Nemáte potřebu držet vztahy, které jsou nefunkční pro vás. Když jste rozhazovali tuny a tuny lásky, lidem, co chtěli peníze. Kdybyste tenkrát rozhazovali tímhletím lidem z druhé strany peníze, možná byste na vás jednou vzpomněli. No jistě. Na dárce, peněženky, chodící banky, automaty, který se připomenou, že sami vlastně existují, protože budete rozházet ty peníze. To, co je v jejich podstatě. A vy jste rozhazovali lásku. Takže jste si nic nepředali, nic nedali. Nic nezískali. Vy jste získali to vědomí. A oni získali celou větší nevědomost? Asi jo. A to už je jejich. Nechte jim to. Prostě s Bohem. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.